Jede Toník v autíčku po zeleném chodníčku. Jede do pohádky, na večer se vrátí zpátky. Kdo pojede s ním? Byl jednou jeden kluk a ten měl ze všech hraček na světě nejraději autíčka. Měl je rád, dokud jezdila. A možná ještě radši, když jim něco chybělo a mohli jim pomoci. Někde něco spravit, utáhnout, povolit nebo přišroubovat. Měl opravdu šikovné ruce a věděl si rady s každou opravou. A je to. A Helene se, kde se tu bereš? Asi tě tu někdo zapomněl. Pomyslel si Toník a vzal toho zmoklého tuláčka domů. Tak, a je to. No ne. Pochvaloval si Toník a už se těšil, jak bude majitel autíčka rád, až ho na hřišti najde takhle vyparáděné. Ach jo. Toníkovi se nějak nechtělo od autíčka odejít. A autíčku se na hřišti samotnému také vůbec nelíbilo. Toníku? To nic. Tak pojď. Tam ne, tam taky ne. Kdybys bylo aspoň kapku menší. No ne. Poslyš, kamaráde, umíš taky vyrůst? Joss, to je moc. Heč, to koukáte. Naparoval se Toník, protože takové autíčko nikdo jiný určitě neměl. No tohle. Jen počkej. Oh, je zle. Ale autíčku stačilo jenom slovíčko a už vědělo, co má dělat. Pro pána Jana. To snad není možné. No a protože dobří kamarádi si musí umět spolu i pěkně hrát, rozhodl se Toník, že naučí autíčko všechny klukovské hry. Uf! Uf! Kde pak, tak ne? Ale autíčko už vědělo, jak na to. Prima, to je ono. Bezva. Netrvalo dlouho a autíčko umělo všechno líp než leckterý kluk. A tohle? A ještě? Dny rychle ubíhaly
a každý přinesl Toníkovi a jeho věrnému příteli něco nového. O všechno se spolu rozdělili. Snášeli spolu všechno dobré, lepší i nejlepší. Ale také to špatné, horší a nejhorší. A když měli za sebou i to ze všeho nejhorší, pěkně se spolu zavrtali pod peřinu a spali až do bílého rána. Jede Toník v autíčku po zeleném chodníčku. Jede do pohádky, dojel tam a zase zpátky. Kamarádi, kamarádky, běžte taky spát. Thank you.